Hráčem dnešního zápasu byl zvolený nesmírně aktivní Pavel Bucha. Pavle, užil jste si děkovačku s fanoušky, ale byla to fuška teda? Jo, byla to fuška. Docela jsme se na to nadřeli, na to vítězství. A jsem za to hrozně rád, že jsme to otočili, ten zápas, protože nám to dodá určitě sílu a sebevědomí do toho čtvrtečního zápasu, co nás čeká. Speciálně k vám, vy jste měl vynikající řeč těla, neustával jste ve své aktivitě. Ne, vždycky se vám to povedlo. Co vás drželo v tom zápase dneska? Sám pro sebe si opakuju, že jsem nejlepší a toho se držím a snažím se, aby mě nějaká chybička nerozhodila a pokračuju furt ve své hře. Museli jste něco v průběhu zápasu měnit, protože do hry přišel i druhý vysoký útočník. Změnilo se pro vás jako středové hráče v tu chvíli něco? No, tak akorát to, že jsme museli víc působit vedle sebe a dávat si bacha při odražených balonech a aby jsme se zachytávali s hráčema. Jinak nic moc, furt jsme vlastně drželi balon a spíš to bylo o tom udělat přečíslení v tom vápně a od nás nebo ze strany od kluků dostat do vápna kvalitní centr. Když odhlédneme od toho, že jste museli otáčet skóre zápasu, kombinačně, byl to od vás nejpovedenější zápas té letošní sezóny? Těžko říct, nevím, tak ty ostatní zápasy na Bohemce a teď se omlouvám, ne, ten první zápas, jak jsem nebyl s týmem. No, možná, že co se týče jako koukání se na ten fotbal, jako, že se nám dařilo nejvíc jako herně a zase jsme otočili zápas, tak doufám, že to teď dokážeme ve čtvrtek. Pojďme to trochu odlehčit. Na začátku druhého poločasu přiletěly konfety a pořadatelům šel pomoc Pavel Schulz. To je dobře, že nejste nejmladší, že to spadlo na něj. No, já jsem se tam taky trošku rozbíhal, protože jsem byl z toho hnedka trošku nervózní, že nás takhle zdrželi na začátek. Ale jo, tak viděl jsem, jak už to tam pořadatelé a všichni kluci odebírají a Pavel tam hnedka běžel jako nejmladší, jak říkáte, takže se toho ujmul a dali to na stranu všechno.